Ahoj, tentokrát mám tady pro vás knížku Tajná láska. Co se týká knihy Tajná láska, tak tu, o které hovořím, tak napsala česká spisovatelka Lenka Lancová. Jedná se opět o klasický dívčí románek. Knihu vydalo v nakladatelství Víkend a první vydání bylo vydáno v roce 1996. Kniha jako taková tak má celkem 224 stránek. Co se týká samotného příběhu, samotný příběh knihy Tajná láska pojednává o hlavní hrdince Anetě, která ukončila základní školu a nastoupila do prvního ročníku z školy střední. Je to pro ně hodně velká změna a neví, jak se s tím vypořádat. Navíc ještě, když stále slyší, že prvák je prosivák, ať už co se týká v rámci studia, a nebo ať už co se týká v rámci rodiny, přátel, přátelských vazeb a podobně. Navíc se ještě seznamuje s milým chlapcem, fotbalistou Radimem a začínají spolu chodit. Nicméně, co se týká situace, tak situace není jen tak jednoduchá. Aby toho nebylo málo, tak se situace zamotá tím způsobem, že kromě Radima má tu čest ještě s kytaristou z jedné rockové skupiny Jankem. A právě Janek na ní ví jednu hodně špatnou věc, která se jí stala v jednom obchodě, a Aneta má právě strach, aby z toho nebyl nějaký průšvih. A ještě je tam jedna záplatka. A to ta, že právě Janek se jí začíná líbit. Jak tohle dopadne? Bude s Jankem, bude s Radimem. Jak to vyřeší? Tak to už je právě v téhleté knize. Co se týká knihy Tajná láska, tak Tajná láska je jedna z nejlepších knih od Lenky Lancové, aspoň podle mého názoru, hned po trilogii o Radce. A mně osobně se Tajná láska velmi líbila. A co se týká potom zmínky o daném páru a s tím Aneta začala chodit, tak potom ta zmínka je i v některém z dalších románů od Lenky Lancové. Takže mně určitě se tahle kniha líbila, je to velmi pěkné čtení, takové dívčí čtení, dívčí romány na tu oddechovou čerbu na to léto případně. Takže já určitě tuhle knihu doporučuju. Tohle by byl tedy můj názor na knihu Tajná láska. Vám děkuji tedy za pozornost a zase někdy u dalšího videa. Čau!